Ahoj všichni. Hi everybody. Hello everybody. Tady Kovin. Existuje vůbec originalita? Protože snad ve všech dílech hudebního očistce jsme naráželi na předělávky. Je libou Bílého prince. Teenage vůbec rád. A ani ty pejskové se nekoušou příliš originálně. Pejskové se koušou. Jakoby snad vůbec nic nebylo úplně čistě originální. Příběhy, vynálezy, umění, filmy, YouTube, vaření. V dnešním videu prostě zjistíme, že žijeme v jednom obřím remixu. Krádež, plagiátorství, inspirace. Pojďme si v tom udělat pořádek. Začněme starou dobrou vykrádačkou. Původní zdroj zamlčíte, děláte jako by nic a doufáte, že si toho nikdo nevšimne. Není to tak dávno, co Robin Thicke a Pharrell prohráli soud, který uznal, že kradli. Ale i v českých vodách se občas ozvou hlasy o plagiátorství. Třeba Sem to your firework. To náhoda? Úmysl? Kdo ví. Ale je trošku divný, že se to studiu Creative Music House, který stojí za tímhle songem, stalo rovnou několikrát. Třeba u Debbie a Touch the Sun. To už jsou určitě lepší kavry. Vezmete existující věc a přiznaně ji předěláte, třeba do jiného jazyka. Za socialismu umělci závodili, kdo přespívá zahraniční hit dřív. A u songu Winner Takes It All od ABBY se tehdy utkali dva titáni. Karel a Helena. Karel a Helen. Však vy víte, koho myslím. Ty se ptáš, co já? Klíčová je autorizace coveru původním autorem. Vondráčková ji získala, Guťák ne, a tak zatímco A ty se ptáš, co já hrálo z rádií, vyšlo na albu, vítěz mával tak maximálně na koncertech. Tam si můžete covery zpívat, jak se vám zlíbí. Stejně jako Čenda na albu nikdy nevyšel. Neměl autorizaci. Napište někdo maila Eltonovi, prosím, určitě by svolil. No. A pak jsou tu remixy. Originální song hodíte do jiného žánru. Uděláte z něj klubovou pecku, baladu, zpomalíte ho, zrychlíte. Třeba remix Summertime Sadness Lana Del Rey byl dlouho jejím nejposlouchanějším trackem. Teď, zhruba po jedné dekádě, kdy EDM už dávno nedominuje žebříčkům, převzala prvenství znovu originální verze. Možná důkaz, že remix málo kdy obstojíte z času lépe než samotný originál. To už je lepší samplovat. Vezmete kus starší písničky, hodíte ho do té své na loop a bum, máte hit postavený na osvědčených základech. Cardi B a song postavený na samplu z roku 1966. Dua Lipa, její poslední album, je jeden velký sample. Původ tohodle hooku se táhne až do roku 1932. Mnohem známější je ale z 90-kovýho hitu Your Woman. Ve kterém bystré ucho pozná legendární Imperial March. Miluju to. A podobný příběh mají stovky písniček. Celkem originál z roku 32 samplovalo 19 songů. Alespoň to tvrdí skvělá databáze whosampled.com. Na TikToku tohle perfektně pokrývá Jared Jermyn, který vytáhl možná jeden z nejvíc fascinujících samplů všech dob. Máte pocit, že tohle... A tohle má něco společného? To si pište. Být úplně originální v hudbě skoro nejde. Jak říká Ed Sheeran, there's only so many notes and very few chords used in pop music. There's 22 million songs a year. And there's only 12 notes that are available. Obří spousta líbivých hitů nebo refrénů obsahuje jenom 4 akordy. One, two, three,
four chords. Díky čemuž můžou vznikat perfektní mashupy. Na Spotify dneska přibude každý den 100 000 nových songů, takže je jasný, že vzájemné podobnosti se prostě vyhnout nedá. Ed Sheeran was accused of copying part of the a Shape of You, the refrain where it goes oh I oh I oh I. Schválně, pojďme si to pustit. Spor nakonec vyhrál. A ano, ke krádežím bez uvedení zdroje často dochází, ale děje se i přesně tohleto. Někdo se rozhodne pumpnout velkého umělce o peníze i při sebemenší podobnosti, které se ale téměř nedá vyhnout. I feel like claims like this are way too common now and have become a culture where a claim is made with the idea that a settlement will be cheaper than taking it to court. Jo, umělci a labely raději zaplatí, než aby se dlouze soudili. Sheeran se rozhodl pro opak. A uspěl. And I hope with this ruling it means in the future baseless claims like this can be avoided. Počkat, je teda možný v téhle době obsahového přehlcení nikoho nevykrást? Odpovědí vám může být tenhle ten citát z úst Steve'a Jobse. It was down to trying to expose yourself to the best things that humans have done and then try to bring those things in to what you're doing. I mean, Picasso had a saying, he said, good artists copy, great artists steal. Takhle, jediný, kdo tvrdil, že to řekl Picasso, byl právě Steve Jobs. A samotný citát o kreativním vykrádání je pak jeden velký remix. Nebo sample? Původní je z roku 1892. Velcí básníci imitují a vylepšují, ti malí jen kradou a ničí. Byl jsem vykraden! O 30 let později citát remixoval T.S. Eliot. Nezhralí básníci napodobují, zkušení kradou. Ti špatní znetvoří, co si vezmou, zatímco dobří z toho udělají něco lepšího nebo alespoň jiného. Byl jsem vykraden! Nebo ne? Great artists steal. Ať už to Picasso řekl nebo ne, bylo přesně tohle jeho krédo. A udělalo z něj jednoho z největších umělců historie. Picasso and Braque were the really guilty ones. Right, but Picasso moved on. Oh yes, so that he could copy every great artist that ever lived. The man's a thief. Tak třeba Manetovu snídani v trávě Picasso skopíroval rovnou 27krát. 27 různých remixů. A ač je motiv vykradený, každá verze nabízí jiný kreativní úhel pohledu. Delacroix a jeho ženy v Alžíru taky nezůstaly ušetřeny. Picasso je zremixoval 15krát. Verze A, B, C, D, E. A ta poslední, verze O, se nedávno vydražila za rekordní 4,5 miliardy korun. Mnohem zajímavější ale je, že i původní díla měla svou inspiraci. Delacroix se často inspiroval Rubensem a Manetovu snídani v trávě, jak už je vám všem jasné, inspiroval Michal Tučný. Snídani v trávě. Ne, vážně, ať už kompozicí či námětem, Maneta inspiroval Giorgione svým venkovským koncertem. Renesance se proměnila v impresionismus, jen aby skončila v kubismu. Všechny tři obrazy dodnes inspirují další umělce po celém světě. A ti nejlepší se inspirují neustále a všude. Když se Alana Rickmana, který stvárnil legendárního Snape'a, ptali, co za radu dává mladým hercům, řekl následující. Forget about acting. Go to art galleries, listen to music, know what's happening on the news in the world and form opinions, develop your taste and judgment so that when a quality piece of writing is put in front of you, your imagination, which you've nurtured, has something to bounce off of. Yeah. Have you ever considered that you ask too much for granted? I kvalitní scénář ale může být remix. Disney a jeho Sněhurka, Popelka, Pinokio, všechno remixy starých pohádek, co se vyprávěly po staletí. A současná vlna předělávek do hrané formy realistický animace, to je jen další převyprávění stejného příběhu v moderních kulisách. Marvelovky znovu vypráví příběhy hrdinů, které už jednou vyprávěly komiksy. A potom Zrodila se hvězda, Duna, Malé ženy, to všechno jsou remakey. One day, the legend will be born. No a mistrem kreativního kradení ve filmu je zcela otevřeně Quentin Tarantino. Pracoval ve videopůjčovně, takže měl čas nakoukat asi jen těžko představitelný množství filmů. Filmů, které později, kdy se stal režisérem, ovlivnily ty jeho. Tell me,
kradu z každého jednoho filmu, který byl kdy natočen, řekl Tarantino. A podobně jako Picasso nasál jako houba tisíce prací a děl jiných umělců. Naučil se v nich rozpoznat esenci, pochopil, co je na nich speciální. Tohle není tupý kradení, ale takové kreativní vaření. Vezmete ty nejkvalitnější ingredience, které musíte umět najít, a z nich uvaříte vynikající věc. Ale aby se vám to povedlo, musíte být skvělý kuchař. I z těch nejkvalitnějších ingrediencí se dá totiž uvařit pěkná odpornost. Tak kluci, jaký to je? Pomoc! A o vaření není řeč náhodou. Perfektní ukázka života v remixu. Vezmete něčí recept a upravíte ho podle sebe. Ale při pohledu na ty stovky kuchařek, co každý rok vychází, si někdy říkám, kolik postupů se vzájemně vykrádá. Je podobných nebo úplně stejných. Elizabeth Hay by mohla vyprávět. Welcome back! YouTuberka a šéfkuchařka naplnila svou kuchařku Makan nejen 15 kradenými recepty, ale i cizími osobními příběhy jiné autorky, Sharon V. Bylo tradicí, že tety, Nonias, zapojovaly při vaření všechny smysly. Bylo důležité posoudit vůni a barvu omáčky, cítit teplo žáru dřevěného uhlí či pánve a to nejlepší, neustále ochutnávat. Wow! To je jako kdybych já teď začal vzpomínat, jak jsem v mládí objížděl Evropu se svým otcem Leopoldem, od pěti skládal, hrál na klavír, housle, v 11 chytil černý neštovice. To byly časy. Wolfgang Covadius Mozart, k vašim službám. Krást recepty, to se mezi kuchaři stává, ale krást někomu krásné vzpomínky, to se sluší možná jenom pokud jste mozkomor. Pak je to pochopitelné. Ale recepty mi neber. Tohle je dobrý příklad špatného umělce. Hay nerozvíjela, jenom kradla. Kniha byla nakonec stažena z prodeje, autorka má dodnes ostudy kabát, který nejspíš ukradla někomu, kdo ho nosil před ní. To by byl, panečku, příběh. Knihy, filmy, seriály, povídky, miliony příběhů a každý tak jiný. Opravdu? Počkat, opravdu je každý příběh jiný? Kurt Vonnegut v mém oblíbeném videu tvrdí úplně přesný opak. Kreslí osu štěstí a smůla, začátek a konec. Tuto animaci inspiroval Tarantino, kterého inspirovali Flintstoneovi. Co tedy tvrdí Vonnegut? Somebody gets into trouble, gets out of it again. People love that story. They never get sick of it. A další šablonu pojmenoval Kluk z balí holku. Start on an average day, average person, not expecting anything to happen a day like any other. Find something wonderful, just loves it. Oh, God damn it. Got it back again. Vonneguta k celé téhle teorii přivedlo uvědomění, že šablona příběhu Popelky a biblického Nového zákona se zase tolik neliší. This is the most popular story in our civilization. Výchozí bod se topí ve smůle. Popelce zemřela matka, macecha a nevlastní sestra ji tyranizují, dělá podřadné práce. Vladimír Benčík si jezdí uvádět Silvestry a Popelka nemá doma zastání. Když tu náhle, oříšky! Gives her shoes, gives her stocking, gives her mascara. Gives her a means of transportation. Goes to the party. Dances with the prince, has a swell time. Boring, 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 boring. She poops along on this level till the prince comes to shoe fits. She achieves off-scale happiness. Vonnegut přidal ještě několik křivek. Kafkův sešup, Hamletovu nejistotu, kdy nemáme jak určit, jestli událost dobrá nebo špatná. Tady vidím velký špatný. Všechny příběhy prostě vychází jenom z několika šablon. Christopher Booker ve své knize tvrdí, že jich je 7. Dan Harmon zase kreslí kruh. A všichni jenom rozvíjí už dávno existující teorie z minulého století Campbella nebo Propa. Příběhy Luka Skywalkera, Líného Honzy a Harryho Pottera jsou vlastně v jádru hrozně podobný. Lví král z konce minulého století nese prvky Hamleta ze 17. století, jehož děj Shakespeare okoukal v judské legendě Hamlet z 11. století. Samply, remixy, covery, vždy to znáte. A
A vynálezy? To samé. Vynalezl Google internetový vyhledávač? No. Před ním bylo Yahoo Search, Webcrawler, AltaVista. Google nebyl první, jen nejlepší. Stejně jako Apple nevynalezl tablet. Jenom vzal předchozí nápady jiných a udělal ho nejlépe. Stejně jako smartphone. Well, what we're gonna do is get rid of all these buttons and just make a giant screen. Protože nakonec nejde o to, kdo něco udělá první, ale kdo to udělá funkční. Jako Edison žárovku. Proces jejího vynalézání trval 100 let. První pokusy byly moc zářivé, moc drahé, málo efektivní, takže Edison přišel, nakoupil některé patenty svých předchůdců, vylepšil chyby a žárovka, se kterou přišel v roce 1879, byla pořád dost k prdu. Vydržela málo. Patent ale získal, našel nový materiál pro filament a tada, bylo hotovo. Jediný, co mě spruží, je bouchnout si do žárovky. Na YouTube se neříká kradeš, ale spíš slovy klasika. Kopíruješ! Ty taky kopíruješ! A hlavně ty kopíruješ! Žádný tvůrce, stejně jako vynálezce nebo malíř, nezačne s jasnou vizí. Krást, kopírovat, napodobovat, ale buď můžete jako Tarantino, nebo jako hej. Buď rozvíjíte, přetváříte, vylepšujete, nebo jenom kazíte. Don't do this. Jedním z nejkopírovanějších lidí dneška je Mr. Beast. A kvůli omezeným rozpočtům kopírujících často vzniká spíš zkažený Mr. Wish. Třeba Bělorus A4, ten kopíruje jedna ku jedný Beastovy miniatury, celý koncepty a dokonce i merch. Jenom nemá budget, takže se třeba 24 hodin na opuštěném ostrově místo v tropech. This is a deserted island with zero inhabitants and we're gonna spend 24 hours straight here. Odehrává v koutu studia někde na předměstí Minsku. A dělají to doslova stovky dalších. Morx, u nás fyzik, který sice vykrádá miniatury, ale koncepty se většinou snaží aspoň trochu pozměnit. Copyright! Abyste nebyli jenom padělatelé cizí práce, je důležité najít si časem vlastní rukopis. Krásný rukopis ještě. Je pravděpodobný, že přijde někdo nový a ukradne vám ho. Protože přišli youtubeři, co začali dělat podobný formát jako já, ale i ten můj vznikl na základech jiných. Vždycky jsem se snažil přidat něco vlastního. Zkombinovat víc zdrojů, elementů, hledat si vlastní jazyk, který se mi po těch pár letech, věřím, povedlo najít. We can keep his tongue. Absolutní originalita neexistuje. Teď i my sami jsme výsledkem evoluce, genovej remix našich rodičů, kteří jsou pro změnu remixem svých rodičů. Všechno kolem nás může být inspirace, ale je jenom na nás, abychom se naučili rozpoznat ty správní ingredience. Pochopili, proč některé recepty fungují a jiný ne. Abychom i my sami dokázali udělat něco velkého. Zdroje, ze kterých jsem kradl, najdete v popisku a v mé ruce. Přidejte odběr, aby vám příští týden neuniklo nové video. Sledujte mě na sociálních sítích, kam přidávám častěji. A nezapomeňte krást. Mějte se krásně. Ahoj.